Zdravím diváky pořadu Světem módy, který můžete pravidelně jednou týdně sledovat na www.světemmody.cz a youtube.com. Ukrajinská mis a modelka chce bránit svou zem. Na sociálních sítích sdílela svou fotku, kde na sobě má vojenskou bundu a v ruce airsoftovou pušku. Anastázia Lena je ukrajinská modelka, vítězka titulu Miss Grand Ukraine a zástupkyně země na navazujícím Miss Grand International. Od krásných šatů a vysokých podpatků až k vojandě. Mluví 5 jazyky a ve volném čase se věnuje paintballu a má ráda zbraně. Nutno dodat, že to není úplně běžný ženský koníček. Touto cestou by se mohla vydat bývalá miska. Krásná modelka se bojí o svou vlast, ale zatím má plné ruce s prací influencerky a modelky. Ostatně, ukrajinská armáda má mezi svými členy vysoký počet žen, údajně více než 630 tisíc. Zatím to nevypadá, že by tato modelka chtěla vzít opravdu reálnou zbraň do ruky a jít válčit. Děkuji vám za vaši pozornost a budu se těšit na další pokračování pořadu Světem módy.